Vůbec netuší, že jsou tady u něho. To je pěkný. Co to baštíš? Vychutnává si travičku. Říká setkání na stezce. Ono nechá se vůbec rušit. Je to spokojený. No, a já posu projít. Jdu dál k vodě. Necháš mě projít, jo? Neboj. Já pro nebudu, neboj. Tak, kousek. Neboj, zůstan si tady. Čau, čau. Tu. Když jsem zblízka. Čich ty seš? Dobrý, nechám tě.